Bolest povyrážela všechny bezpečnostní přepážky a zaplavila vnitřnosti. Jeho tělo je pulzující nádor, citlivý na sebe menší dotek. Místnost plave v rudožlutém oparu. Jak dlouho vydržím, než to řeknu? Než řeknu, kde jsou? Už moc dlouho ne? Tak proč to neřeknu hned? Proč si tohle všechno neušetřím? Stejně mě z komanda vyhodili, nic jim nedlužím. Na co si tady hraju? Jako bych nevěděl, že až přijde opravdová bolest. Až se do toho Chorazon opravdu dá, stejně všechny prásknu, jako bych se neznal. Chorazon vymění kleště za porcovací nůž s vroubkovanou čepelí. Vykasá Ostranskému rukáv, nad loktem nařízne kůži, ohrne ji a stáhne přes kloup. Odkrojí úponovou šlachu a rozřeže loketní pouzdro na zadní nejslabší straně. Pak nůž opět vystřídají kombinačky. Chorazon přeštípne obnažený čtyřhraný i prstencovitý vaz. Usměje se na Ostranského. Studené prsty obemknou předloktí. S jeho muskulaturou nemusí vyvinout moc velký tah. Ruka jde utrhnout docela snadno.